Takže čau lidi, vítejte u nového videa. Dneska jsme si pro vás připravili jakou challenge. Tato challenge se jmenuje Mivoto Parkour Challenge a výherce vybíráme 30. listopadu. Tato challenge spočívá v tom, že musíte natočit video a musíte napodobit stejné triky ve stejném pořadí jako my. Takže první trik, co skočíme, je beko z pingpongáčů. Takže teď vám to ukážu, jak by to mělo vypadat. Nejraději to dělám v šupákách. To je nejlepší, jo. Drží to, takže to můžeme v šupákách. Velmi lehké, jdeme na další trik. Takže lidi, další trik bude chcíplej vezdák. Musím zatleskat, ten byl fakt dobrý. Trik je balans na houpačce. Tak pojďme na to. Au! Zvrknu si kotník. Kurva. Au lidi. Měli vidět bříško. Tak to nedoporučuju moc. Docela to bolí. Další trik je přilezení zelené brány. Takže na to. No, musím jako se dal lidi. To nevadí, já skáču. Jo, tak to bylo lidi. Takže jdeme na další trik. Čau. Další trik se jmenuje běh na 10 metrů, jo? Vyhrál první místo z prvního místa. Má nějaký základ lidi. On je totiž asociál a není zvyklý být mezi lidmi. No, stal se sem zombie teda. Dobrý, čas se probral. Jdeme dál. Jo! Já taky spadnu? Dobře. Lidi, jdeme. A další z našich vynikajících triků je projití s bránou. A jsem na druhé straně a to bylo strašně rychlé. Jo! Další trik je ujítí 10 metrů po rukou. No, tady pojď. Já mu to budu měřit lidi. Tak pojď. A já budu jako v pozadí. Tak jo, jdem na to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 metrů! Neuvěřitelné! Jo! A beko na závěr! Jo, to tam musí být taky. Jdeme na další trik. Další věc na řadě je skriplený kotoul, jo lidi, tak to se... Nekručí v břichu lidi, já mám hlad. Jo, tak dávejte lajky, kdyby něco, bolí to. Teďka uděláme kripl hvězdu. Další trik se jmenuje skok ze zelené tyče, která je docela vysoko. Jdeme na to. Jo, to se houpá, lidi. Kam zrovna skáčí. Jsi v pohodě? Jsi v pohodě, ty vole. Jsi v pohodě? Nejseš. Vagí, prober se. Tak to bylo docela brutální, lidi. Ale dal jsem to. Jdeme. Lidi, můj poslední trik bude, že musí převážit 2 lidi na houpačce. Je opravdu tak tlustý, nebo se to jenom stá? Vidíte, musíte je převážet. Tak to je neuvěřitelné. Žádný podvádění. Ne asi. No fake. A teďka se Vagí trošku vrát dozadu. Tak já jdu úplně co nejvíc. To vystřelu. Hej, oni jsou víc tlustější. Ale jsme 2. Ale si lidi nemyslí, že jsi tak těžký. Jo, jako. Tak to takhle napravíme.
A závěrečný trik z dnešního videa je slízt skluzavku netradičním způsobem. Jdeme na to. Vylezeme po skluzavce, protože to musí být netradiční. Vylezeme bokem. Teď mi přepal. Kurva. Jsi tam? Kurva, venku. A hop dolů. A máme to. Dejte like, odebírejte a sdílejte svým kamarádům. A věřte,